Pernerova. Nová budova, ale stále smysluplná škola. Stejná filozofie, stejné učivo a stejný ředitel. Jan Korda. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. A vedle mě stojí také Marek Remiš, zástupce právě pro detašované pracoviště Pernerova. Dobrý den i vám. Dobrý den. Jsme v nově zrekonstruované budově. Které třídy jsou tu letos otevřené, pane řediteli? Letos jsme zde otevřeli dvě první třídy, jednu přípravnou třídu a od října otevíráme třídu pro děti cizinců na 3měsíční kurz českého jazyka. A pane Remiši, jaké další prostory tady slouží žákům a učitelům? Tak škola je jednak celkově bezbariérově přístupná. Ve třídách máme kabinety, máme novou sborovnu pro učitele, společné hřiště s mateřskou školou. V družině máme hernu, pak máme tělocvičnu a jídelnu s výdejnou. Teď už jsme v jedné ze tříd. Čím se tady liší výuka oproti Lečkovu náměstí? Nemáme klasické 45-minutové hodiny, máme 90-minutové bloky, ve kterých učíme v rámci předmětových celků. Nemáme izolované předměty. A děti mají jednou týdně projektový den, vždycky na měsíc mají dané téma, společně jsou rozděleny do malých skupin a tam pracují. A nehodnotíme známkami. Proč jsme vybírali cíleně sem rodiče dětí, které preferují jiné hodnocení než klasifikaci? Že jsme vlastně vybrali rodiče, kteří souhlasí s námi, abychom děti opravdu porovnávali jenom dle jejich individuálního pokroku, a k tomu slouží mapy učebního pokroku. A co jsou přesně ty mapy? Mapa učebního pokroku vlastně popisuje dovednosti a jejich různé škálování stupně jednotlivých dětí. To znamená, my bychom rádi vlastně pomocí těch výstupů zhodnotili, kde to dítě je, nastavili mu vlastně úkoly a cíle na další krůček a tímhletím způsobem mapovali jeho dovednosti v jednotlivých předmětech. Máte za sebou už pár týdnů výuky. Jak se, pane Remiši, děti zvykají na novou školu a jak si ji pochvalují? Tak nejvíce si pochvalují patra ve třídách a myslím si, že si zvykají velice dobře, vzhledem k tomu, že jinou základní školu ještě nepoznali, je to jejich první. Tak se tady cítí dobře, za to jsme rádi a chodí sem rádi. Mohou se sem přijít podívat rodiče i veřejnost? Srdečně zveme na školní slavnost, která proběhne 18. října, pátek, v zdejších prostorách od 4 do 7. Ta školní slavnost se jmenuje Květina pro Pernerku. Zveme všechny obyvatele, všechny karlínské i nekarlínské. Tak se budeme těšit. Obě vám moc děkuji za rozhovor. Nemáš zač, nám jako moc taky těšilo, byla si výborná. Děkujeme.